Tohle mi fakt chybělo. Samozřejmě měli jsme online přednášky. Možná někteří z vás říkali, že to je pohodlné takhle z obýváku poslouchat, ale co všechno jste si z toho zapamatovali? Asi nic moc. Tedy těšte se na Pragodent, který bude tady na výstavišti ve spolupráci s firmou ABF, ale hlavně součástí Dnů české stomatologie jsou Pražské dentální dny. A ty přednášky už nebudete vidět v obýváku, ale zažijete s kolegy, můžete o nich diskutovat a budou tu skutečná esa české i světové stomatologie. Tak nezapomeňte, 15. a 16. října 2021.